Gabriela Filipi spolu s Léčivým divadlem už brzy navštíví Hlinsko. Představení se odehraje na podporu organizace Fokus Vysočina a vstupenky si stále ještě můžete zakoupit. Kdy začala vaše spolupráce s Fokusem Vysočina a jak jste se k ní dostala? Už je to před lety, si pamatuju, když jsem byla oslovena, jestli bych nepomohla, jestli bych nenatočila nějaké povídání a nepřijala se svým představením, ve kterém bych se nejenom rozdělila s tím humorem a s obsahem, který v Léčivém divadle máme, ale také o penízky, které Fokusu pomáhají v tom, aby mohlo fungovat. A já si myslím, že vždycky, když je člověk osloven a může pomoci, že to je to nejdůležitější, co v životě máme a je to ta nejdůležitější povinnost, když někomu druhému máme a můžeme pomoct, viď, lásko. No já jsem pomohl Gabriele strašně. Ano, v životě, tak celkově. Právě i s tím představením Terapie rodinou, které tady budeme hrát 20. května v Hlinsku, tak s tím mě moc pomohl manžel. Nejenom, že 30 let je mi velkou inspirací k tomu, abych to představení napsala. Ono je to takové jako opravdu představení velmi z rodiny a z osobních zkušeností, ale i k tomu, aby jsme tam byli pravdiví. A já jsem třeba, když jsem nevěděla, co by tak muž vyznal své ženě a co by chtěl od své ženy slyšet po 30 letech, tak jsem svého muže poprosila, aby některé části do divadelního scénáře napsal on. No, ono se to v průběhu času mění. Oni teda, to představení je úžasný, to musíte jakoby vidět. To musíte vidět. Musíte ho vidět. To je stejné, jako kdyby vám někdo vysvětloval, jako jaký to je, jak voní květina. Prostě dokud si nepřivoníte, tak nevíte. Ano, o tom nemůžete prostě jenom poslouchat, to musíte vidět a slyšet a prožít a zažít. Ne, ale oni vlastně mě vykradli hodně, jakoby taková šperkovnice příhod jakoby naší rodiny a Mária Kupce, který to skvěle stvárnil a je to prostě milý, krásný, laskavý humor, který se dotkne vaší duše. Takže vřele doporučuji, všude to má krásný ohlas. Spolupráce s Fokusem už tedy několik let pokračuje. Mohli byste nám přiblížit divadlo, které můžeme 20. května zhlédnout v Hlinsku? V Hlinsku uvidíte nejlepší představení, jaké jste kdy viděli. Komedie roku. Ano, ale já to neříkám, protože jsem ho napsala a že v něm hrají, ale my už ho hrajeme 2 roky a musím říci, že se diváci vrací a to představení chtějí vidět několikrát dokola. A to, co potom o něm píšou, jako třeba nedávno nám napsal jeden pan ředitel z divadla v Českém Krumlově, že je moc vděčný za chytrý, inteligentní humor a za to, že dává představení Terapie rodinou velkou inspiraci k tomu, jak vychovávat děti, jak i po mnoho a mnoha letech ve vzájemném partnerství mít tu jiskřičku toho, proč se vzájemně snažit, aby lidem bylo spolu hezky, aby v rodinách bylo dobře a také o tom, jaké to je, když žena a muž dozrají a s nimi jejich děti, protože v mém představení hraje skutečně naše dcera Sofie, které je 24 let. Hrajeme tam hodně i z našeho života a ona neměla jednoduchou pubertu a v tom představení si přivede do domu svého přítele, svou novou lásku a od toho okamžiku se začnou dít neuvěřitelné věci. Jo, je to hlavně takový škrtátko. Lidi si uvědomí, že ta jejich rodina je vlastně úžasná, že vlastně vůbec nemají žádný problém, jo? Protože tam každý z té rodiny si něco nese, že jo? Oni tam jsou ty kostlivci, ty labutě, prostě různé věci se objevují v rodinách, ale když se podíváte na tohle představení, zjistíte, že vaše rodina je úplně v pořádku. A možná, že je také důležité ještě říci, že to není jenom činoherní představení, ale že je v něm mnoho hudby, mnoho písniček a také tancování a dokonce i flamenka. A tak, jak tady můj manžel zmínil, mého manžela v představení hraje Mario Kubec, vynikající herec, možná, že diváci si ho budou pamatovat ze seriálu Chlapci a chlapy. Mario se vůbec nezměnil, je pořád ve své síle, takže ženy, které inspiroval Mario, kdysi se mohou přijít podívat na to, jak šarmantní je stále i dnes. Teď k Léčivému divadlu, to k vám už léta patří, můžete nám ho přiblížit? Léčivé divadlo je moje láska. Léčivé divadlo, myslím, že léčí mnoho diváků
po celé republice, ale ono to léčí, zní tak dvojvýznamně, ale v tom dobrém slova smyslu, prostě léčíme ty naše duše tím, že se smějeme, tím, že si vzájemně děláme radost a že prožíváme ten večer něco krásného. A možná také o tom, že v divadle hrajeme o skutečnostech, o kterých se možná také tak často nemluví běžně v médiích, ale o tom, co možná slyšet potřebujeme v životě. Já si myslím, že to divadlo je hodně o tom momentu, kdy vlastně ty změny v nás, v lidech, přicházejí ve chvíli, kdy přijde nějaký emoční prožitek. A všechny ty témata a to divadlo je vybraný tak, aby vlastně člověk tím příběhem a tím představením se dostal do určitého chápání, do určitý emoční jakoby roviny, kde teprve vlastně může pak přijít ta změna, takový to aha, nebo ten prožitek, kdy najednou v retrospektivě on paralelně vidí svoje situace, svoje životní zkušenosti, které se mu staly, a tam vlastně může přijít to rozřešení nebo takový to uvolnění a to osvobození. Můj manžel, on ovšem krásně hovoří, on nás doma vede, my mu všichni nasloucháme, vždycky, když si sedneme ke stolu. Vůbec mě nenaslouchají. Tak řekneme, tatínku, mluv, naslouchá. Vůbec. A právě proto on nejraději hovoří na mikrofon, protože tam mu naslouchají všichni. A málo kdy mě vystřihnou, takže já vlastně teď mám, pro mě je to teď ta terapie, kdy já můžu říct tu pravdu, že jo, jak to vlastně všechno bylo. No. Dobrá, pojďme od terapie mikrofonem do léčivého divadla. Podle čeho volíte témata her a s kým se cítíte dobře na jevišti? Já se cítím na jevišti moc hezky se všemi svými kolegy, protože si je vybírám. Já jsem vlastně principál, který je šťastný s těma lidma, se kterýma je. A to už je zmiňovaný Mário Kubec, se kterým do divadla přišla taková nová mužská síla. Do té doby jsem hrála v divadle jenom já. Jsem ráda, že dospěla i má dcera Sofie, která vystudovala herectví, zpěv a nám je spolu na jevišti opravdu moc a moc hezky. A je to takový výjimečný čas, který trávíme spolu dohromady a také hodně maminek s dospívajícími dětmi nebo rodičů chodí a říkají, že jim to představení i pomáhá v tom překonat ty těžké časy dospívání, puberty, v tom, když vidí nás dvě, jak fungujeme a jak jsme upřímné v tom, jaké to není vždy snadné, když je matka s dospívající dcerou dohromady. V terapii máme také krásného herce, já prozradím operního pěvce italského původu, Ettore Galotti. Vysoký tmavovlasej. Ano, také zaspívá mnoho, nebo některé italské písně, tak to bude právě ten nápadník mé dcery v divadelní hře. Tak to jsou kolegové, které mám ráda jako herce, ale zároveň do svých představení, do druhé části zvu i mnoho zajímavých osobností z celého světa, z různých oblastí oboru, ať už to byly pan Stanislav Grof, profesorka Strunecká, paní filozofka Anna Hogenová, skutečně mnoho, mnoho krásných osobností, které za mnou chodí a se kterými si povídám a točím rozhovory a jsme zase další inspirací v jejich oborech a v jejich pohledech na svět. No, ono by to vypadalo, že muži byli do jisté doby jako zapovězeni divadlu, že vlastně Gabriela to, ale ona je potom přijala a teď se to krásně tak prolnulo a obohatilo. Dcera občas jako postěžuje, že vlastně Gabriela jí takhle stranou jako koriguje na jeviště, jo, takže ona má výstup a jako, že Gabriela jí jako říká v toku času, jakoby, jestli má ubrat, přidat. Nebo... Takhle já koriguju na jevišti úplně všechny. Jo. Třeba Mário Kubec, on je stejně velký jako já, což je velká nevýhoda. Já potom působím na jevišti vysoká. A takže když on se hrbí, tak já nenápadně během toho, když hraje, takhle bouchám dozad, aby se narovnal. A když třeba můj manžel Pavel Karoch, bývalý fotbalový reprezentant, fotbalový expert České televize, je také mým hostem a začne vyprávět příběhy z našeho opravdu, opravdu intimního rodinného prostředí, tak tam také koriguji to, co má být sděleno. No ne, to já říkám pravdu samozřejmě, že jo, protože to nejde přepsat, ale vlastně díky tomu, že my máme i takovou dramatickou rodinu, tak bych řekl, že v tom vztahu je to pak takový to škrtátko, na kterým se dají ty leta tak jakoby hezky na tý společný lodi přeplouvat. My teda máme ještě syna, Gabriela. On teda teď se za stolik nezapojuje do těch našich rodinných záležitostí, ten si drží svůj směr, ale ten vyvažuje tady tu mužskou
mužskou linii v naší rodině. Zaplať pánbu za Gabriela. Archanděla. Do léčivého divadla vkládáte své myšlenky, srdce, energii. Co naopak ono přináší vám? Mě naplňuje tím nejkrásnějším, co v životě člověka může přijít. A to je věnovat se tomu, proč jste na svět přišli. To, v čem jste dobří, to, v čem děláte radost druhým lidem. A to já v léčivém divadle mám. Já jsem v něm moc šťastná a jsem vděčná za to, že diváci si nacházejí naše představení. A díky tomu divadlo už 13 let jezdí po celé republice. Tak za to jsem opravdu moc vděčná. Já bych k tomu, a teď řeknu to, co mělo být řečeno na začátku, protože vlastně léčivé divadlo, já vždycky říkám, já bych chtěl, aby Gabrielka se ke mně chovala tak, jak k léčivému divadlu a ke všem návštěvníkům, ke všem hostům, protože ona je všechny miluje, ale ke mně občas je přísná prostě, no, já nevím, jak je to možné. Já bych chtěl být, já vždycky říkám, představ si, že jsem host léčivého divadla, ono změní a všechno je souladnější. No tak to je prostě život, že jo, nemůže být pořád sluníčko, občas je i zamračeno a o tom ví i své právě klienti Fokusu. A zaplať pánbu za to, že jsou kolem Fokusu lidé, kteří věnují tu svou energii tomu, aby pomáhali lidem, kteří se zrovna v daném okamžiku necítí komfortně, necítí ve své síle. A mnohdy jenom i obětí, milý úsměv, laskavé slovo člověka může pozvednout v tom propadu, v té bolesti, v té beznadějnosti a zase mu díky tomu ukážou to slunce na obloze a on se zase může vydat vstříc tomu svému životu. Tak za to jsem Fokusu moc vděčná, že jsou, že se této práci věnují a že můžu i já být takovým malým prostředníkem tomu, že třeba představením trochu přispějeme na tu jejich činnost. Představením přispějete na jejich činnost a koho byste chtěla pozvat na to představení? Kdy, kde? Hlinsko. Mimochodem, moje prababička byla z Hlinska. Já si tady pamatuju masopusty, když tady chodili mezi domy a já jsem tady trávila své dětství. Takže přátelé, 20. května se sejdeme všichni v Hlinsku v kulturním domě s představením terapie rodinou a už od toho názvu, pro koho je toto činoherní hudební představení, no je prostě pro všechny. Pro celé rodiny, pro děti trošku dospělejší, protože přeci nám se tam mluví o už takových tématech, které třeba ty menší děti zatím ještě úplně neřeší, jako je i intimita, sexualita, dospívání, ale určitě takové děti klidně od těch 13-14 let jsou vítáni s rodiči a prarodiči. Prostě na tohle představení z Hlinska nemůže nikdo chybět, věřte mi. Nejenom z Hlinska, ale i z celého okolí. Přijďte, jste srdečně zváni. Přijďte a podpoříte krásnou věc a podpoříte i činnost Fokusu a uděláte radost nejenom sobě, ale nám všem, kteří se ten večer setkáme v kulturním domě v Hlinsku 20. května.